Ještě zjistil, že má takovou kvalitu. Takže takhle přípravy, za chvilku to začne všechno. Jo. Takže dobrý. Z čeho? Ale když tak autoři ještě tamhle to okno. Je tam páčka, ten zaslouží to tam. Tady postaveně by měla být páčka. Tam neošáhnej. Co ty ti pláčeš? To víš jo, zaplakej se. Jo. Co? Gojeva. To víš jo. Jen se zaplakej. Pojď zde. Ale když jde o život, tak jde o hovno, ne? Ne, ale opravdu to složíme, jo. To zakouříme. Ne, já mám problémy s tím očima. Ty brýle? Můžu tě na ty brýle zjistit. Co mám vidět ty brýle? Sluneční. Já mám jenom pracovní volbu, jo? Ty velký. Ty velký. Jak mají letci, víš? Skáčejí k panákama, víš? Jak mají ty brýle. Jak moucha CC. Lepší! To všechno bylo! Ty jsi dobrý! Ty jsi dobrý! Ale ty jsi lepší! Ty jsi lepší! Ty jsi dobrý! Do světa jsem šel, tam kam mě dám, kytary tón. To zavřít okna. Roztáhni ty závěsy. Dobrý. Provázek. Já to tady mám problémy od srdca. Tomáši! Ale on si řekl, Tomáši, co mi řekl pan Fencel? Můžu si tady udělat narozeniny? Co? Jo? Co mi řekl? Zkuste si to tady s těma proč to nenecháš? Proč to nenecháš? Tebe bys byli na diskotéce, ty vole. Proč to nenecháš? To co? Jak to jde? Natáčíš, jo? Ty ne? Jdi to sem, jdi No to teď sem. ne, že jo, když nemám na co. Telefon drž. Ale ty chlapy jsou Car na bubliny, vole. Já jsem nechtěl, omlouvám se. On to mluvil, udělal spáně, tak vidět. Ti říkal, že hoďme jsme nějaký na triko, vole, jak mám málo, asi 35. Asi ti pomluvám, jo, já jsem tě prosím.
set your